Praze odstartoval první non-stop etapový cyklistický závod, do kterého se zapojili také zdravotně postižení sportovci. Před těmi je 111-hodinová výzva v podobě 2222 km dlouhé trati. Spočívá to v tom, že handicapovaní cyklisté se stvoří týmy s nehandicapovanými a objíždíme celou republiku na kole, aby to bylo zajímavé a aby tam bylo možné překonat nějaké svoje vlastní limity, tak je to na to jenom 111 hodin, takže v podstatě se pohybujeme neustále, musíme, aby jsme to zvládli časově. Závodníci se tak z Prahy 1 vydali směrem na průjezdné body přes celé Česko a hned na startu na ně čekala takzvaná vrchařská prémie. Vrchařská prémie je zajímavá v tom, že Petřín je krásný kopec, kdy tam jsou veliký stoupání a vlastně hned od začátku pojedeme stoupáním až 27,7% na 104 metrech, což je téměř červená sjezdovka a už tady to si myslím, že pro ty lidi, kteří přijedou handicapovaní a vyjedou ten kopec, tak to bude obrovský zážitek na celý život. Celý závod odstartoval mimo jiných také starosta první městské části Oldřich Lomecký. Samozřejmě chápeme, jak je strašně důležité, aby vlastně se všichni mohli zapojit do těch sportovních aktivit a myslím si, že tenhle ten symbolický závod do Petřína právě umožňuje i všem těmhletěm nadšencům získat to sebevědomí, který potřebuje ukázat většinové společnosti, že to vždycky jde a že to je o vůli. Handicyklomaraton je unikátní nejen svou délkou, ale především svým pojetím, kde součástí každého týmu je vždy jeden sportovec s jakýmkoliv druhem postižení. Já si myslím, že to je výborný nápad z několika důvodů. Je to výborný, že i ty zdraví sportovci si můžou okusit v podstatě, jak těžký to je, s čím se potkávají ty handicapovaní sportovci. A na druhou stranu to ty handicapované sportovce vtahuje víc do v podstatě běžného života. Já si myslím, že to je úžasný. Maratonu se tak účastní vozíčkáři, lidé s dětskou mozkovou obrnou nebo například poruchami sluchu. Cíl je naplánován na pražskou Kampu, kam by závodníci měli dorazit v sobotu a kde nejen na ně čeká bohatý doprovodný program. Jaroslav Šetlík, Televize Praha.